chce, aby do té nové žirafí expozice v Budapešti přišli ti 2 naši mladí samci. Oba 2? Jo. Koordinátor chce, aby tam vznikla záložní skupina pro jejich chovný program. To by bylo fajn, že by bylo vyřešený umístění pro oba. No právě, protože jinak by jeden z nich musel... Víš co? Co to je? Je, promiňte. Netrefil vás, doufal. Ne. Jste normální? Vypouštíte dron v zoo? Okamžitě přestaňte. Jasný, rozumím. Já jsem to chtěl vyzkoušet. Byla to blbost. Omlouvám se. Ne. Co je? Neříkej mi, že se ti líbí. Prosím tě. Ahoj, hele, já teď nemám moc čas, Aničko. Promiň, ale tohle je opravdu důležitý. Viděla jsem to tetování. Má ho chlap, který je přímo tady v zoo. Takže najednou není zavražděnej. To jsem neřekla, ale když mají 2 lidi stejnou kérku a navíc takhle neobvyklou, tak se přece musí znát, ne? Navíc nám by to pomohlo, že bychom se mohli dostat k tomu zabitýmu. Říkala jsi náhodou, že s tím končíš? Promiň, ale když jsem ho viděla, tak musím. Mám se ho jít zeptat sama? Nebo přijedeš a pomůžeš mi? Nějak přijedu, ale hned to nebude. Jasný. Tak já ho zatím budu sledovat, aby neutek. Čau. To safari dořešíme později. Já jdu být nenápadná.